Hopla, stovka. Tak hejte, pane. Aniky, baniky, na holý pupíky, aspoň 20. A tam aspoň 20. To neplatí, já jsem u Klaus. No prosím, pane, račte znova, ať jsem vdova. Aniky, baniky, na holý pupíky, aspoň. Hurá, vyšlo to! Nahoře pupík, stovka! Pane, to hodně chcete zajít. Zkuste na to jít s technikou. Dívejte se. Řádně namažete tágo, řádně se postavíte, řádně namíříte a už se práší za kočárem. Máte šťouh, pane? Řádně se postavíte, řádně namíříte, už se práší. Tak a už vám nehraju a basta fidli. Vyradíte schválně špatně. Tak a nehraju, vy nejste žádný medvěd, ale vy jste šidítko. A prvocí. Chyba ne, pane, jenom se na mě nevymlouvejte. Chyba je jinde. Jo. A kde jinde? Jo. A kde pak? No možná, že jsem snědl víc vtipný kaše než vy. Když jsme byli ještě malí medvědi. To je to, pane. Já se najet něco kaše. Ale dávno, pane, moc dávno. To jo, to dávno. Už moc dávno jsem kaši nejet.